Ahojte, tady zase Tom a Checkard. Dneska se podíváme na speciální balení Turbo a Taxu. Jedním z nich je, co to je, Mega Multipack, který obsahuje 39 karet plus dvě limitky. Cena, to by mělo být tady napsáno, jak je to. Tak tady to napsáno není, ale stojí to tak klasika nějakých 240 korun nebo co. No a pak tady máme tady ten Turbo Attax, no, dejme tomu EcoPack, jo, tady je 189 korun. A tady to teda fakt nevidím nikde napsaný. No, dobře, made in Italy je to. Tak se podíváme napřed na ten EcoPack, nebo oni tomu možná říkají jinak, ale to je jedno, prostě EcoPack, jsme na to takhle zvyklí, tak si to dáme. Tady je co? Tady je, jo, jedna limitka a 30 karet. A když si to vezmete, tak jsou tam tři balíčky, ten normálně stojí jeden balíček 52 korun, mám pocit. Tady taky to trošičku dražší, než kdybyste si kupovali samostatný balíčky. Tady je ten speciální balíček, tak se napřed podíváme, co bude v těch normálních. I tam můžou být nějaký zajímavý karty, nejenom ty limitky, které máte garantovaný tam v tom balíčku, nebo jedna limitka. Piastri, Tsunoda, jeden Verstappen, George Russell, už vidím, že je tam jedna paralelka. Tady to jsou F2, Valtteri Bottas a Joe. A tady to je Nico Hülkenberg. A na té fialové máme z F2 Maloneyho. Tak to je první takový menší hitík. A tyhle ty jsou prostě jako řadovky. To jsou prostě dvě na balíček, takže to není nic moc úžasného. Podíváme, třeba druhý bude lepší. A tak, koho tady má? Carlos Sainz, Oscar Piastri, Lewis Hamilton, tady máme Fernanda Alonza, zase někoho z F2, Hülkenberg a Magnussen, tady je Strategy karta, tak tohle to byl balíček, sice tady máme jednoho Fernanda Alonza, ale už z balíčku je takový trošilinku nestandardní rožeček. Tak ten druhý balíček byl docela nuda, ale teď se podíváme na ten speciální, určitě tam bude limitka, tak uvidíme napřed základovky, Ricardo, trenér, kdo je tohle, Max Verstappen, George Russell, jeho auto, F3, toto je kdo, Andrea Kimi Antonelli, F2, ale už se projel i v F1. Ocon, Kevin Magnussen a hele, tady je Alex Albon Gold Limited Edition. A jinak, je to ten stejný nebo je to jiný? Je to ten stejný, tentokrát s dobrým rožkem, takže super. No a teď se podíváme na ten Mega Multipack, kde jsou, které je o jeden balíček víc, někam jsem si dal nůžky a nevím kam, tak to prostě kuchnu, tak to nějak vysypu z toho. Tak zase tady máme jeden speciální balíček a tři normální balíčky. Abych vám řekl pravdu, teď z hlavy fakt vám neřeknu, kolik to stojí, abych zjistil, jestli je to výhodný nebo ne, ale z mýho pohledu docela výhodný to je, protože tam máte tu limitku a možná nejvýhodnější je tady ten Mega Multipack, kde jsou ty limitky dvě v tomhle balíčku. Tak se podíváme, co tam bude v těch normálních balíčcích. Zase auta V-Carb 01, aby vám řekl, nevím. Charles Leclerc z Ferrari, Lance Stroll, Max Verstappen, Leonardo Formagnoli z F3, Esteban Ocon a hele, tady máme, co to tam máme?
Kevin Magnussen. A tady. A to je limitka dokonce. Hele. Signature style Daniel Ricciardo. A 157. z 299. Tak to je první limitka, kterou jsem osobně vytáhl z Turbo Ataxu. Tak toto je teda, toto je mazec nejmazecovatější. Toto je, tak toto je pecka. Toto je fakt velká paráda. No, tak tohle, No, ještě dvě, tady ty stříbrný v podstatě řadovky. No, a to bylo v tom normálním balíčku, že jo, nebylo, tyjo, tak toto je mazec teda, toto je masakr fakt velký. Oscar Piastri, Esteban Ocon, jako nedovedu vám říct, jakou má cenu tato karta, ale samotný ty jako signature style kartičky se prodávají za docela hodně, 300 až 500 korun, jak u koho, i za 200 jsou tam, ale i dražší, třeba za 1000. A jak bude tahle ta limitka, cena fakt, jako, já bych to ohradl tak na tu 1000, možná. Možná se mýlím, možná ne, možná to bude víc, možná méně, fakt netuším. To ukáže trh. George Russell, Korea, Višnický, Strategy. Tady máme taky příjemnou kartičku, tak tenhle ten Nigel Mansell Legend, to vůbec taky není špatný. A tenhle Verstappen, i když je to taková ta normální stříbrná kartička, tak taky dobrý. No tak tohle to, tak to čumím teda. Tak to, tady máme taky limitku, ale fialovou, tak se mrkneme, kdo tam bude. Koho to tady máme? No, zase Verstappen, Kula Pinto, Montoya, ale z F3, jestli bude, jestli je to syn starého Montoya, nevím. Pierre Gasly, kdo to je? Logan Sargent. A tady máme Alpine, fialovou, znak Alpine. Oscar Piastri a další znak. No a teď se podíváme, jaký budou mít limitky. Měly by tam být dvě, jestli se nepletu, ale tohle vypadá na opravdu dobrý multipack, tak třeba tam bude něco fakt zázračného. Oscar Piastri, Alonso a Stroll, Lewis Hamilton, Lotte, to jsou F3 zase, Paul Aron, F2, a Hakelberg a Kevin Magnussen, to jsme tam už měli, tuhle kartu. Strategy karta a platinou máme Pierre Gaslyho. A opal máme Charlesa Leclerca. A ještě tam máme Maxe Verstappena a Carlose Sainze na těch stříbrných. Tak já teda, teď jako s ohledem na tuhle kartu nemůžu jinak, než doporučit tady tyhle ty multipacky, ale není to první multipack, který jsem rozdělal, a ten první, co byl tak zdaleka tak dobrý, nebyl jak tenhle ten. A tohle to musí, na tohle musíte mít opravdu štěstí. Ono, řeknete si, je to z 299, samozřejmě je to vysoký limit, ale s ohledem na to, kolik tady těch karet vychází, je to přece jenom retailový produkt, to znamená, že jich vyrobených strašně moc, nejsou tam žádné podpisovky nebo jerseyny, ale jsou jich vydaných, já nevím, miliony, jo, nebo 100 000 těch karet a prodávají se po celé Evropě. Ve státech ani tak asi moc ne. Je to evropský produkt vyrobený v Itálii a najít tam jakoukoliv číslovanou je docela husarský kousek. Já jsem těch předloňských jsem rozdělal opravdu hodně, já nevím, třeba 500 balíčků řeknu, ale možná to bylo víc. A v různých baleních, přímo z boxu, volně jsem koupil balíčky takový, které už byly z těch boxů vydělaný, ale byly za super cenu, tak jsem je prostě koupil a rozdělával jsem je všechny, jako byly tam zajímavé karty, ale ani jedna číslovaná. Stejně taky speciální balení jsem měl, včetně plechovek a tady těch multipacků, a
žádnou číslovanou jsem nevytáhl. To je moje úplně první, takže za mě teda tohle to je velká paráda, možná tady tahle ta ultra rare Charles Leclerc taky není úplně špatná, ale to si nejsem jistý. Je to sice ultra rare, tady máte napsáno jenom limited edition, stejně tak tady i na té zlaté, jenom limited edition, ale tady na té opálové, která vypadá podle mě úplně stejně jako tady ta platinová, nevím, jaký je mezi něma rozdíl, mi připadají fakt stejný, a jenom tady u mě je napsáno ultra rare, ale nejvíc mega rare je tohleto. Tak vám přeju, abyste měli podobně šťastnou rukou, jakou jsem měl dneska já, a mějte se fajn na kanálu Czech Cards nebo na czechcards.com, zase na viděnou, naslyšenou.